Půda pod našimi nohami ukrývá nevyčerpatelné poklady. Tato půda není jen základem našeho života. Je to doslova životodárná látka, která nás obklopuje každý den. Půda není jen hromadou zeminy. Je to ekosystém, který nám poskytuje potravu, vodu, vzduch a útočiště pro mnoho druhů života. Bez půdy bychom nedokázali pěstovat plodiny potřebné pro naše přežití. Půda je základem zemědělství a zásobárnou živin pro rostliny, které nám poskytují potravu a kyslík. Zachovejme tento klenot v našich rukou. V Evropě a zejména ve východních zemích kupují velké nadnárodní společnosti ohromné půdní celky, na kterých pěstují geneticky modifikované plodiny. Naši zemědělci nebojují jen o půdu, ale i s obchodními řetězci, protože rozdělení odměny za jejich tvrdou práci je velmi nespravedlivé. Díky tomu nemají prostředky na udržení a rozvoj zemědělství. Co je toho hlavní příčinou? Vše začalo dotační politikou Evropské unie, která pokřivila volný trh. Naši státní představitelé tomu dlouhodobě přihlíželi a možná i záměrně proti tomu nic nedělali. Naši politici totiž už dávno neslouží ve prospěch naší země. Zamrzký peníz či výhody ničí to, co jsme po léta budovali. Došlo to až tak daleko, že nyní je dotačně přidáno těm nejmenším, což na první pohled vypadá jako spravedlivé řešení a přejme jim to. Odměnu si určitě zaslouží všichni. Ale zároveň sebrali těm středním, kteří teď bojují o přežití. Jestli nepřežijí, budeme všichni naprosto nesoběstačnými, protože právě ti střední teď krmí většinu obyvatelstva produkty, které dodávají na pulty obchodu. Zemědělství a potravinářství je další oblastí, ve které stát poštvává ty menší proti větším a opačně. A my přece nechceme rozeštvanou společnost, ve které bojují různé skupiny proti sobě. Teď nadešel nejvyšší čas se tomu společně postavit. Přijďte a přijeďte do Prahy již toto pondělí.